Vítám vás u ranního flow. Zaktivujeme spodní břicho, dýchám pouze nosem, tlačím kolena co nejvíc do podložky, rovná záda. Hluboký nádech a výdech. Koncentrujeme pozornost k sobě prostřednictvím našeho dechu. S nádechem otevíráme hrudník, podívám se do dlaní a výdech svícen. Tlačím lopatky co nejvíc k sobě, břicho je natlačené proti páteři. S nádechem vyrotuji, prodýchám skrut, pohled je do dlaně. S nádechem ruka chytne koleno, výdech, přijde úklon, pohled je do dlaně, aktivní spodní břicho. Nádech nás vynese nahoru, ruka jde za tělo, výdech, skrut. Nádech nás dostane na střed. Nádech, podívám se nahoru a výdech. Svícen, nádech a s výdechem rotuji. Pohled je do dlaně, prodýchám. S nádechem chytneme koleno, výdech, přijde úklon v protažené noze. Nádech nás vynese nahoru, ruka jde co nejvíc za tělo, výdech. Rotuji, pohled je za ramenem do zádu. S nádechem se dostaneme na střed. Nádech, otevíráme hrudník a výdech, lokty jdou co nejblíže k tělu. Nádech, ruce nahoru a výdech, lokty k tělu. Naposledy nádech a výdech. Napojíme loďku na vásana. Zatlačím rameny do zádu, lopatky k sobě, břicho je aktivní. Nádech a s výdechem rotace zafixujeme loket o koleno, paže jde za tělo. Nádech na střed, výdech, druhá strana. Nádech na střed, výdech. Nádech a naposledy výdech. S nádechem jdeme na střed, s výdechem přitáhneme plosky k sobě, pozice motýla. Chytneme nárty a v rytmu našeho dechu nádech a výdech tlačím lokty k sobě, kolena k sobě, co nejvíc. Kolena do podložky, nádech a výdech. Nádech a výdech. Štangový úchop. Chytneme ukazovák, prostředníček, palec u nohy. Narovnáme záda, zaktivuju břicho a s nádechem zvedáme nohu do protažení anebo pokrčenou, kam vás tělo pustí. Nádech a s výdechem přitahujeme protaženou nebo pokrčenou nohu k tělu. Prodýchám. Výdech pokládám. Nádech, druhá noha. A přitahujeme, dýchám, prodýchávám oblast pod kolenem. Jemná tence v pořádku, nejdeme do bolesti, vnímám své tělo, v jemnosti a s láskou k sobě. A výdech pokládám. S nádechem zvedáme obě nohy. A přitáhneme co nejblíže k našemu trupu. Prodýchám. 4, 3, 2, 1, výdech, řízeným pohybem pokládám. Necháme levou nohu pokrčenou a nohou pravou protáhnu. Ploska lemuje vnitřní stranu stehna, flex protažené nohy. S nádechem spažím, zaktivuju spodní břicho a výdech. Přijde úklon k protažené noze. S nádechem se zvedáme nahoru, připravím ruku u pokrčeného kolena, s nádechem zvedáme pánev. A s výdechem půl obloučkem dosednu, napojím loďku a přitáhneme pravou nohu a levá noha jde do strany, do protažení. S výdechem ploska lemuje vnitřní stranu stehna, přitáhneme nohu ve flexi, zaktivuju břicho, nádech a výdech, úklon k protažené noze, prodýchám, nádech nás vynese nahoru, nádech překlápím,
A s výdechem dosedám. Napojíme loďku. Nohy jdou do polovoční parvasány, ruce jdou před nás a překlápím do kočky. Zápěstí pod rameny, kolena jsou pod kyčlemi a uvolníme naši pánev krouživými pohyby na jednu stranu, na druhou stranu. Zintenzivníme pohyb, že dosednu a uvolníme i ramena. Zavaním se, pohoupám se. Vyhrbím. Nádech a výdech. Jdeme na pološpičky, odlehčíme kolena, aktivní kočka a výdech. Překlápím. Klub se hlavou dolů, srovnám si psa. Prsty široce rozložené, otlačujeme se od dlaní, koukám na pupík. Břicho je v aktivitě. Hluboký nádech a výdech. S nádechem jdu na vysoké špičky, přitáhnu levou nohu. Výdech, dlouhý krok mezi ruce, zadní noha zacouvá. Nechám ruku u palcové hrany a s nádechem druhá paž jde nahoru ke stropu. Výdech. S intenzivním protažením zadní noha jde na nárt. Nádech zpátky. Zatlačím na stojnou nohu, zaktivuju břicho a s nádechem se zvedáme nahoru. Nádech, otevírám hrudník, bojovník 2. Přední noha pravý úhel, zadní noha úhel 90 stupňů, paže jsou aktivní. Otočíme dlaň k obličeji, nádech a výdech, přijde záklon. Pohled je do dlaně. Nádech nás vynese zpátky na střed. Nádech, ruce nahoru, výdech, ruce před srdce. Nádech a s výdechem překlápím. Dosednu řízeným pohybem. Ruka chytne kotník a výdech. Přijde úklon k protažené noze. S nádechem se dostaneme nahoru. Zatlačíme a přeneseme váhu na střed. S nádechem se zvedáme ruce nahoru a výdech. Svícen. Dáme ruce za hlavu, nádech a s výdechem půl obloučkem na jednu stranu. Zafixuju koleno, loket. Výdech půl obloučkem na druhou stranu. Zafixuji koleno, loket. A ještě zpátky. A naposledy zpátky. A s nádechem se zvedáme nahoru. A s výdechem klesáme dolů. A nádech, otevírám hrudník. A výdech, klesáme dolů do pozice žáby, přinožíme, ať je nám pozice příjemná. Lokty se odtlačují o kolena, narovnám záda. S nádechem se zvedáme pomaličku nahoru, přinožím, jsme ve výchozí pozici hory. S nádechem otevírám hrudník, výdech, obrata po obratu. Jdeme dolů, hluboký předklon. Kdo nedošáhne dlaněmi na podložku, pokrčí si kolena. Nádech, rovný předklon. Výdech, pravá do zádu, levá za ní. Jsme ve vysokém prkně. Přijde klik. Kdo potřebuje, odloží kolena. Důležité je mít lokty u sebe. Nádech a výdech, klik. Chaturanga Dandasana. Pokládám. Prsty necháme na úrovni prsou, lokty tlačím co nejvíce k sobě, zaktivuju spodní břicho, nádech, bez hlavou nahoru, výdech, bez hlavou dolů. Prodýchám, koukám na pupík, břicho je aktivní, s nádechem jdu na vysoké špičky, přitáhnu pravou nohu, dlouhý krok mezi ruce, zadní noha zacouvá na pološpičku, nechám ruku u palcové hrany. Nádech, otevírám hrudník, zatlačím co nejvíc za ramenem. Výdech s intenzivním protažením, zadní noha jde ploskou, nártem na podložku, nádech, jdeme zpátky. S nádechem se zvedám nahoru. Nádech, otevírám hrudník, otevírám kyčle, bojovník 2.
Otočíme dlaň k obličeji, nádech a výdech, záklon. Nádech nás vynese na střed. Nádech, výdech, překlápím. Dosedám. Ruka chytne kotník a výdech, úklon k protažené noze. S nádechem se dostanu nahoru. Přeneseme váhu a s nádechem se zvedáme nahoru. S nádechem široký stoj, propleteme prsty za tělem. Nádech a výdech, hluboký předklon, břicho je aktivní. Uvolníme paže, dáme je do podložky. Jedna ruka zůstává uprostřed, druhá ruka s nádechem jde nahoru. A výdech, výměna, nádech, druhá strana. A výměna s nádechem. Do pozice bohyně. A klesáme dolů, ruce jdou před srdce. Řízeným pohybem dosedá, navásána. Nádech a s výdechem. Noha do protažení. Nádech, výdech, druhá noha. A výdech. A výdech. Přitáhneme kolena co nejvíc k sobě. S výdechem do nohy do poloviční parmasány nebo tureckého sedu. Krásný den.